Haškovy povídky byly zajímavé tím, že tam se sešlo několik z velkých jmen. Režisér Hubáček, Ivan Oswald a Olda Lipský, ty prostě k tomu dali vlastně takový podnět. A další prostě zajímavá věc byla to obsazení, to bylo špičkový. Těch povídek bylo několik a jedna z nejlepších byla, kde vlastně jediný Fiala hrál jako hlavní roli. To byl ten knedlík, jo, který on ministroval ve vězení faráři a prostě odmítl ministrovat v době, kdy tam měla přijet inspekce. A podmínka, že bude ministrovat, byl ten knedlík, který dostane navíc v neděli. Jo. Celý ten spor, jo, probíhal mezi Fialou a Záhorským. Záhorský byl ředitel věznice, Fiala byl ten trestanec. Jo. A tito dva pánové, když prostě začali, jo, a do toho ještě vstoupil nakonec, byl Filipovský. A to bylo, ten hrál faráře, a to bylo takový napětí, když ti tři herci se sešli v té malém prostoru té kanceláře, jo, že jsme opravdu byli všichni unesení. Jo. Olda Lipský chodil velmi často na natáčení, jo. A Ivan Oswald se taky tam vždycky přišel podívat. A když přišli, tak to vždycky dostal takový zvláštní švanc. Další povídka, která byla báječná, byla Polívka pro chudý děti. Tam hrál dekadentního šlechtice pan Smolík. A jeho protihráč byl Vojta Jorný. A ten hrál policajta obecního, který prostě vařil tu polívku pro chudé děti, ale mimo jiné mu tam spadly boty, že jo, a to uvidíte, jak to šlechtic chutnal tu polívku, jak to. Ale to není tak zajímavý, jako, že tam prostě Vojta, jako vždy, jo, byl takový v pohodě a přišel najednou za mnou a říkal, prosím tě, tady jsou takový ty mladí kluci, když oni mají v Národním divadle hrajou ve Zlatý kapličce, tak prosím tě, zařiď to nějak, aby prostě sežením auto, aby tam byli včas, jo, protože to víš, co to je pro takového mladého a to, jo, takhle. No tak jsme sehnali auto, kluci odjeli a za chvíli Vojta zblednul i pod tou maskou toho obecního policajta, říkal, já blbec, já tady se starám prostě o takový smrady nezodpovědný a sám prostě málem prošlinu představení.